Takzvaný ložnicový duch je prý vůbec nejčastějším typem zjevení. Objevují se prý v podobě tmavých stínů v pozdních nočních hodinách vedle postele spícího. Vše obvykle trvá několik vteřin. Poté se stín jednoduše rozplyne nebo odchází. Máme tu záznam z kamerového systému CCTV, kde kamera zaznamenala něco opravdu děsivého. Žena nerušeně a tiše spí na prostorné pohovce. Ale my můžeme vidět, jak se k ní přímo přibližuje nezvaný tmavý host. Zkuste videu věnovat zvýšenou pozornost. Napravo od ženy vidíme pomalu se blížící černý stín. Za chvíli je přímo nad ní, když náhle ženu probudí nečekaný zvuk. Ve videu sledujeme ženu, jak si v nějakém marketu vybírá zboží, když ji náhle přepane jakýsi druh úzkosti nebo záchvatu. Je očividné, že nad sebou ztrácí kontrolu a naopak něco jiného získává. Určitě jste slyšeli ty staré legendy, které tvrdí, že upíři, démoni a jiné temné bytosti se v zrcadlech neodráží. Prý je to tím, že se živí životní energií lidí, kterou pohlcují a nikdy nevyzařují jako my lidé, takže se v zrcadle už ze své podstaty odrážet prostě nemohou.
Blíží se konec směny, na pracovišti je tedy dobrá nálada. Ještě vydržet pár minut a padla. Jenže jeden z úředníků zaznamená na kameru něco opravdu znepokojivého. Nedaleko nich proběhne přízrak. Nakonec ještě můžeme vidět, jak si něco otevřelo dveře směrem ven z budovy. Skupina turistů letěla dronem nad vodopádem na Havaji, kde dron zaznamenal hrůzostrašnou příhodu. Podařilo se mu zdokumentovat takzvanou bleskovou povodeň, která přišla naprosto náhle a nečekaně. Vše je o to hroznější, že ve vodopádě byl zrovna turista, právě když se přihnala silná přívalová povodeň. Výletník byl okamžitě strhnutý a zřítil se. Naštěstí muž tuto děsivou přírodní nehodu přežil a podařilo se mu bezpečně vrátit domů. YouTuber jménem Stromedy a jeho přátelé rádi lítají dronem. Údajně se dozvěděli o strašných klaunech, kteří děsí místní turisty na pláži v Kalifornii. Prozkoumali všechny kouty plážové oblasti, než konečně odhalili jednu postavu, kráčející po útese. Po přiblížení zjistili, že se opravdu jedná o klauna. Začali ho pronásledovat, přičemž dojde k nečekané události. Dávejte pozor. Look, he's pissed again. He's pissed. Maybe bring the drone like far back away from him. And so then, he doesn't see it. So he doesn't see it. Like if we follow him from higher above, he might think it's gone. Because if you bring the drone high enough, you can't even hear it or see it. Dude, there's someone right there. Oh. Dude, oh. By themselves too. Are they? No, there's two people. No. Yo, he's going right up behind him. He's going right up behind him. Oh! No, yo, no, he's no, grabbing no. him. He's no. grabbing him. Look. Holy. He just attacked him. He just oh, attacked he's on the ground. Oh, my God. No, I think the guy caught him. Really? Dude. Yo, who's winning? Dude, why is the other person up. Not got helping? Back up. Where'd the other person Whoa, go? Oh, the guy's beating him. They're fighting. The guy's beating him. Is he actually? Dude, look. Look. Oh, he just killed the clown. Yo. Yo, he just killed the clown. Wait, you think he actually killed him? I don't know. Viděli jsme, že klaun skutečně zaútočil na osobu, která tam byla. Když klaun zaútočil, asi neočekával od dané osoby žádný protiútok. Klaun padne k zemi a je někam odtáhnutý. Really? Yo, who's winning? Dude, why is the other person up, not helping? Where'd the other person Whoa, go? Oh, the guy's beating him. They're fighting. The guy's beating him. Is he actually? Dude, look. Oh, he just killed the clown! Yo! He just killed the clown! Wait, you think he actually killed him? I don't know.